nemůžeš mi to vysvětlit, proč nemůžu s tebou do kina? Ale Emo, jak ti to mám ještě říct? To jdu jenom já a David, jenom my dva. To je poprvé, co spolu jdeme do kina, tam nemáš co pohledávat. Já tomu vůbec nerozumím, když byste mě prostě mohli vzít. Nestojí to žádný vstupný, abych si tam sedla a byla bych sticha. Emo, to je mi líto, ale ne. No, Hanko, už jsi nachystaná? Mami, já jsem taková nervózní, to je poprvé, co jdeme s Davidem sami do kina. A už víš, co budete koukat? No, David mi to neprozradil. Říkal, že se nám ten film určitě bude líbit a že se nasmějeme. No, tak to jsem tedy taky zvědavá. Pamatuju si, když jsem byla na prvním rande v kině já. Už jsi si vymyslela, co si vezmeš na sebe? Jo, mami, už to mám všechno nachystaný. A Hanko, jestli chceš, tak si můžeš půjčit ještě trošku mojí šminy. No to je skvělý! Tak já se převlíknu a potom se můžu namalovat. Hanko, co děláš? Já jdu dneska do kina. No super, já jsem strašně dlouho v kině nebyl, na co budeme koukat? No, ale Juliane, ty se mnou nejdeš. No samozřejmě, že půjdu taky, když jdeš do kina ty, tak můžu já taky. Přece nezůstanu doma, když všichni půjdou do kina. To přece nejde. Ale Juliane, jak se ho teďka zbavím? A to bude určitě fungovat. No Juliane, tak se připrav. Za hodinu potkáme Davida u kina. Co, David? No, ne, tak já dneska nemám čas, to je mi teda hrozně líto. Nebuď smutná, ale já s váma nemůžu. Aha, tak to fungovalo. To je můj tajná zbraň. Já vůbec nevím, proč Julian Davida nemá rád. Tak, a už jsem nachystaná a myslím, že se Davidovi moje oblečení bude líbit. Tak, a teď se ještě trošku našminkuju, když mi to mamka dovolila. Už jsem se podívala na pár videí, jak to holky dělají, to určitě zvládnu. Tak, čím bych tak měla začít? Hanko, ale jenom trošičku, jo? Jo, mami, to je jasný, já jsem se podívala na nějaký videa, tak vím, jak to mám udělat. Tak, začnu tedy tuškou na oči. Tak, a teď ještě rtěnku. No, ten vypadá opravdu dobře. No, myslím, že mi to opravdu sluší. A ještě tyhle růžové tváře, no já myslím, že se Davidovi budu určitě líbit. Mamka říkala, že si můžu počít i jejich kabelku. Tak, já jsem se chtěla něco... kdo jsi? Strašidlo a pomoc! Pomoc! Zavolejte někdo krotitelé duchů, pomoc! Co, jaký strašidlo? To je určitě nějaký vtip, navedl určitě Julian. Já se tak strašně těším, to budeme mít hrozně pěkný s Davidem. Juliane, já jsem ti říkal, pěkně si to rozdělíme. Půlku a půlku. Půlku pici budu mít já. Jo, tati, ale já nechci jíst tu pizzu s ananasem. To si můžeš nechat, já chci toho tuňáka. Ale prosím vás, jestli se budete hádat, tak si tu pizzu nechám a s ním si celou sama. Tak, já už jdu. Jak vypadám? Co to je? Jak to vypadáš? Já jsem vůbec nevěděl, že je cirkus ve městě. Hanko, já jsem ti přece říkala decentně se namalovat. Trošku. Juliane, uklidni se. Hanko, vypadáš opravdu... No, já vůbec nevím, co mám říct. Co je? Vždyť jsem si to udělala úplně přirozeně. Sváně jsem se podívala na videonávody. Říkala jsi holčičí make-up nebo klaunskej? No, to jsem teda dlouho neviděla, takhle se nezasmál. Tak my půjdeme radši do obýváku. Pojď, Juliane. Hanko, já myslím, že bez šminy vypadáš hodně líp. Co kdyby jsi si to prostě omila? Já myslím, že bez šminek by to bylo o hodně lepší. Ale proč, mami? Já myslím, že mi to sluší a už jsem vždycky chtěla mít na sobě rtěnku. No, rtěnka, možná si to trošku přehnala. Co kdyby jsme to zkusili někdy společně, ale ne dneska. Tati, nemohli bychom tady třeba udělat nápis Klaunská škola nebo tak?
Jo, já už jsem to pochopila. Tak já si to teda zase omyju. Tak já jsem se namalovala úplně poprvý, myslela jsem, že to vypadá dobře a vy se mi všichni tady smějete. Ale Hani, to si ještě naučíš. Ale teď si to raději opravdu umyj, než tě uvidí David. A co by bylo, kdyby mě viděl? Já myslím, že bych se mu líbila, ale dobře, tak já si to teda umyju. A tady je za to strašidlo! Pomoc! Pomoc, mami! Tak já jsem to strašidlo. No, tak možná jsem to s těma malovátkama trochu přehnala.